Zdravíčko dámy a pánové, u dalšího videjka, vy jste neskuteční šílenci dát přes 300 zhlédnutí na jednom videjku s otevřením bedem v CSGO? Ok, let's go, každopádně není to sice 20 lajků na tom videjku, ale překročilo to hranici 10, takže si myslím, že si to i tak zasloužíte, takže pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případných snědků a pojďme se podívat, jestli jsem na tom vydělal či prodělal, což si myslím, že ale předem je asi jasné. Mé jméno. Zabavu vám si je, prajde. Takže, 251, to je strašně málo. To je strašně málo tady toto, takže to ne, to ne. No, jdeme na první otevření. Uvidíme, co tam máme. Nějaká ta zlata by mohla, třeba ty G2 nejsou vůbec špatné, případně Apex, to jsou jako fakt dobré stickerky. Takže let's go, dámy a pánovi. No, malý kouček, dobře, tak nezačali jsme úplně nehůře, ale tak zkusíme třeba tuhle. Tak, a zlata tam projela, viděli jste několik růžových, to by vypadalo celkem slibně. Jasně, že nám padne ta nejhorší, ty blaho, Ježiši Kriste, pojď, další, pojď. No, je to Apex, ale máme to jakože základu, ale není to vůbec špatné, samozřejmě. Tak, jdeme dál. To nevypadá vůbec zle, dámy a pánové. Oka. Pojď, ty krásu. Let's go. Tak Monte to. Jedna z těch horších. Tak, to jsme měli. Kterou vybereme? Jdeme níž trošku výš, tak. Jo, třeba tuhle, nebo tuhle. Ono je to v podstatě úplně jedno. Samozřejmě uvidíme si investičního hlediska. Taky není špatná, kolem 2 €, dobře. 2 € není špatné, ta předtím stála sice víc, ta stojí skoro 5. Takže... To už byl takový základ, bych řekl. Každopádně už teď jsme v profitu, dámy a pánové, takže teďka cokoliv nám padne, už je čistý profit. Přesně o tomhle mluvím. Jako mít 4, tak si asi hodím na okačku, jako proč ne? To se úplně, dámy a pánové, nepovedlo tady do toho, no nic, jdeme dál. No tak jo, zase ty Apex, proč ne? To sice základně mohly vypadat třeba holograficky, ty už mají nějakou hodnotu. Trošku. Tak, jdeme dál, další vyberem, kterou vyberem. Tak, třeba tebe. Tak, let's go. Ok, je to G2, takže proč ne, jako jsem spokojený. Zase červená, aspoň jednou za životku. Fialová. Ta vypadala celkem pěkně, ta vypadala fakt jako celkem pěkně. A to, že to je jedna z těch základních, tak jako proč ne? Takže let's go. Ano, tu už jednu máme holografickou, ale tahle taky not bad. Tady tyhle ty stickerky, ty bílé se hodně hodí na to akačko slave, které mám v inventáři, takže já mám na nich teďka battlescare stickerky, což jsou vlastně takové ty škrábance. Zas tam červená projela, prostě jako zlatá, ty blaho, jasné. Nic, jdeme níž trochu, tak tady třeba. Šup.
No jasné, dáme základ. A bože, že mě to vůbec baví, jako tady toto. No nic, dámy a pánové, každopádně já umím počítat, takže tohle bylo 17 otevření, kdy z prvních asi 5 jsme měli krásný profit. Dívejte se, jako nádherná stickerka, teďka stoupá celkem na ceně, tak jsem hodně zvědavý. Jako jo, 2 stickerky, které nám úplně zachránily celý opening, no. Takže tak. Takže jak můžete vidět, tak je to opravdu pravda, můžete mít více jak 100% profit, protože jak můžete vidět, tak já jsem celkem nakoupil 400 kapsulí s tím, že mi ještě zbyly nějaké drobásky, takže jsem jich nakoupil ještě nějakých 17, se tam vlezlo. Takže momentálně mám v inventáři 400 kapsulí a chci si je nechat do vydání CSGO 2. Proč? Protože vím, že tohle jsou poslední kapsule, které vlastně CSGO vydává, protože pak už budou kapsule v Counter-Strike 2. A jak už to tak bývá, tak vždycky ty první a poslední bývají z investičního hlediska nejlepší. Každopádně pokud samozřejmě nestoupnou na ceně, tak ale minimálně stoupnou na ceně stickerky, které budou uvnitř. A jako opening 400 kapsulí zní opravdu bombově. Takže uvidíme, co se stane. Každopádně já vám děkuji moc za zhlédnutí tohle videjka, pokud jste teda došli až sem. No a opětně se uvidíme u dalšího videjka. Jak můžete vidět, tak už druhou středu jsem vám slíbil videjko, které vyšlo, že všechno parádní. Ještě ty shorts by to chtělo, to ne, že ne, ale chápeme se. Musíme si to nějak rozstřídit, práce je práce a práce nepočká. Bohužel, volný čas musí počkat, práce ne. Takže jo lidi, já vám děkuji moc za zhlédnutí tohle videa, pokud se vám video líbilo, zanechte like, komentář, odebírejte, pokud ještě nemáte YouTube, z neznámého důvodu odebírá odběry, tak si to určitě zkontrolujte. No a napište mi dolů do komentářů, jaký je váš názor na openingy, jaký je váš názor na moji tvorbu, prostě cokoliv, nebo jaký máte počasí, jak si užíváte prázdniny, protože máme už polovinu za sebou, pane bože, to je neuvěřitelné. A tak dále, prostě se rozepište v komentářích, budu za to moc rád. Takže jo lidi, mějte se a hlavně ve zdraví, čus.